V magazínu navštívíme laboratoř, kde se vědci snaží pochopit vnímání času. Podíváme se za hranice neviditelného a zastavíme se nad sesuvem dálnice D8. Hmyz dokáže velice přesně předvídat roční období a právě tato schopnost mu dopomáhá s přípravami na zimu. Nejspolehlivější informací je pro něj délka dne. Jakým způsobem fungují tyto fotoperiodické hodiny? I když máme u nás stovky nebo spíš tisíce druhů hmyzu, které tuto schopnost mají, tak nevíme, jakým způsobem to funguje. Jakým způsobem to funguje na molekulární úrovni, geneticky nebo třeba anatomicky. A ten hlavní důvod je to, že octomilka, oblíbený modelový organismus, je původem tropický hmyz a vlastně naprosto nevhodný na tuto práci. Badatelé si pro svůj výzkum vybrali ploštici, která je dostatečně velká a to dovoluje vědcům provádět mikrochirurgické zákroky. Například zavedli genetické metody, které jim umožňují vypínat a manipulovat z geny. Tím nejjednodušším způsobem je vypnutí genové exprese pomocí RNA interference. Ale mnohem zajímavější možnosti umožňuje genový editing, tedy situace, kdy upravíme sekvenci genu a vytvoříme tak v konečném důsledku stále fungující protein, který má odlišné vlastnosti. Takže naším cílem vlastně není k tomu, aby jsme pochopili, jak ty fotoperiodické hodiny fungují. Není je zničit, ale vytvořit hodiny, které běží rychleji nebo pomaleji. To je vlastně ten nejpřesvědčivější důkaz, že opravdu manipulujeme s těmito fotoperiodickými hodinami. Pro hmyz je z hlediska sezónní adaptace základní informací délka dne. Díky tomu fungují sezónní rytmy ploštice odlišně. Záleží, ve které zeměpisné šířce se hmyz nachází. Tím hlavním cílem je pochopit, jakým způsobem tyto fotoperiodické hodiny fungují. A to pochopit, které konkrétní geny se účastní jejich funkce, a nebo zjistit, kde v mozku se nachází, jakým způsobem komunikace mezi složeným okem, kudy ta informace vstupuje, jak to pokračuje do mozku a kudy z mozku tato informace vystupuje. A jestli to jsou jednotlivé buňky, nebo jestli je to komunikace mezi větším počtem neuronů v mozku toho našeho zvířete. Doktor Doležel předpokládá, že pokud jeho tým dokáže vysvětlit, jakým způsobem fungují fotoperiodické hodiny u jednoho modelového hmyzu, umožní tato informace objasnit, zdali stejný způsob používá i ostatní hmyz. Nanooptika, moderní vědecká disciplína, která začíná tam, kde končí možnosti konvenční mikroskopie. Metod, které se v nanooptice používá, je celá řada. My se nejvíc zabýváme sledováním rozptylu světla na extrémně malinkatých částečkách hmoty. Ideálně dalo by se říct až na jednotlivých molekulách, takže se snažíme rozložit hmotu na ty základní stavební kameny a pozorovat ji jednu molekulu po druhé. To, na co se zaměřujeme, je studování biologických soustav, studování v podstatě života. Snažíme se pochopit různé proteiny, například třeba jak fungují motorové proteiny, které vlastně nosí různé látky ve vašem těle, jako jsou cukry, protilátky proti nemocem a tak. A snažíme se i zkoumat například s těmito metodami, jak třeba účinkují různé nemoci. Mikroskopie dosáhla svých limitů před více než 100 lety, kdy lidé poznali, že není možné vidět nic menšího, než je vlnová délka světla. Přesto vývoj postupuje a postupně byla objevena celá řada nových technologií, které umožňují badatelům studovat strukturu buněk nebo vidět jednotlivé organely, které jsou daleko za rozlišovací schopností běžných mikroskopů. My tu molekulu jako takovou nevidíme, ale dokážeme vidět velmi malinkatou změnu signálu, která odpovídá tomu, že ta molekula něco udělá. Když se podíváte na obrázek, který měříme, tak je to v podstatě zašuměná plocha s nějakými malými modulacemi. V těchto malých modulacích dochází k bodové změně, takže vy nevidíte přímo v tom mikroskopu ten tvar té molekuly, ale vidíte na místě, kde ta molekula něco dělá, velmi slabý signál.
A ten dokážeme my interpretovat a dokážeme zjistit, čemu to odpovídá. Dokážeme zjistit, že ta molekula se například někam navázala, s něčím interaguje, od někud někam se pohybuje. A že to vychází opravdu z toho, že je to akce té jedné jediné molekuly. Pracoviště doktora Piliarika využívá moderní fyzikální postupy, které přesahují hlavně do oblasti biochemie, biologie, molekulární biologie a biofyziky. V Olomouci byla otevřena první aplikační laboratoř propojující vědce se šlechtiteli. Čeští šlechtitelé budou moci využívat nejnovější výsledky výzkumu molekulární genetiky a genomiky, nejmodernější laboratorní postupy a špičkové přístroje. Ta aplikační laboratoř by měla být jakousi platformou, která vlastně vytvoří prostředí pro ještě těsnější spolupráci se šlechtiteli. Čili nebudou to už jenom semináře, školení, odborné kurzy a podobně, ale chceme přímo se podílet na řešení společných projektů, chceme konzultovat jejich šlechtitelský program a podívat se, jestli některé naše metody mohou pomoci. Konkrétně nám to pomůže v identifikaci nových genů, například rezistence k chorobám, poněvadž evoluce nespí a patogeni se vyvíjejí spolu s jejich obětí a hostitelmi rostlinami. A geny rezistence, které dnes už třeba nejsou účinné, tak pomocí těchto molekulárních technik budeme schopni velmi efektivně začlenit do nových genotypů. Aplikační laboratoř bude provozovat Centrum strukturní a funkční genomiky rostlin Ústavu experimentální botaniky, které je zároveň světově uznávaným pracovištěm zaměřeným na výzkum dědičné informace rostlin. Dialog mezi vědci a šlechtiteli v našem případě byl už v minulých letech. Nicméně tato otevření této aplikační laboratoře by mělo tento dialog usnadnit. Mělo by znamenat faktické navázání spolupráce, reálné spolupráce mezi námi a těmi šlechtiteli. Já z dosavadního průběhu toho semináře, kterým jsme začínali to spuštění aplikační laboratoře, jsem nadšen, protože šlechtitelé velice fundovaně reagovali na první přednášku a z toho je vidět, že ti šlechtitelé přijeli připraveni. Oni jsou fakticky fundovaní partneři a jsem absolutně přesvědčen o tom, že během roku či dvou bude existovat množství jednotlivých spoluprací s jednotlivými šlechtitelskými podniky v České republice a naším ústavem. Náš tým se zabývá výzkumem všech aspektů spojených se vznikem svahových deformací. V nedávné době jsme dokončili analýzu příčin vzniku sesuvu, který v roce 2013 zavalil rozestavenou dálnici D8. Je to vůbec první příklad v České republice, kdy se podařilo na posouzení příčin vzniku toho sesuvu dát dohromady tým špičkových odborníků z různých geovědních oborů. Významnou roli při vzniku tohoto sesuvu hrál i člověk a jeho činnost při výstavbě dálnice. Spolupráce zejména s geology při dopravních stavbách je nesmírně důležitá. Pánové velmi jednoznačně definovali, kde je v tom území problém. Byli schopni přijít i s řešením a s návrhy, co by se mělo udělat, abychom mohli realizovat dílo, které už stálo spoustu peněz a je potřeba, aby sloužilo lidem. V sesuvných území se stavět dá. Musí se akorát respektovat základní pravidla při výstavbě jakýchkoliv staveb. Já si té spolupráce cením a chtěl bych, aby pokračovala nejenom na té D8, ale i na jiných projektech. Bude potřeba provést i nějaké legislativní změny, na čemž v současné době spolupracujeme například s Ústavem státu a práva. Naším cílem je, aby v zemi, která vlastně dala světový odborníky na výzkum sesuvů,
zemi, která provádí více jak 50 let monitoring sesuvů, tak aby prostě nedocházelo znova k událostem, tak jako jsme byli svědky na dálnici D8. Kniha pojednává o entitě, kterou nazýváme Islámský stát. A ta entita, byť se může zdát relativně mladá, tak s náma už je dlouho, ale je pravda, že do, řekněme, širšího povědomí západní veřejnosti vtrhla po roce 2014, kdy se Islámský stát zmocnil Mosulu, jednoho z největších měst Iráku, a od té doby začal produkovat tu velmi známou brutální propagandu a v podstatě všichni jsme byli denodenně bombardováni obrázky té nejhorší bestiality. A my jsme se v průběhu té existence Islámského státu rozhodli, že se pokusíme odpovědět na otázku, co to je, proč to je, kde se to vzalo. A ona je to zdánlivě jednoduchá otázka, na kterou existují podle mého názoru dvě odpovědi. Ta jedna odpověď je krátká, jednoduchá, která bohužel převládá v dnešním mediálním diskurzu, říká, že to je jasné, že to je jasný doklad toho, jak vypadá islám ve své zradikalizované podobě. My jsme se chtěli na to podívat trošku jinak. Rozhodli jsme se jít tou cestou složitější a odpovědět na to složitějším způsobem. A to znamená, že jsme dali dohromady lidi, kteří se zabývají nejrůznějšími aspekty, ne nezbytně týkající se Islámského státu, ale oblasti Blízkého východu, od ekonomických aspektů po to, jak funguje mediální propaganda, jak funguje apokalyptický rozměr, proč funguje, proč nefunguje. A pokusili jsme se tedy ten příběh nějak odvyprávět jinak. A pokusili jsme se vysvětlit, proč vzniknul Islámský stát, proč vzniknul tam, kde vzniknul, a co to pro nás znamená. Vycházíme ze základního předpokladu, a sice toho, že kdyby nedošlo k faktickému zhroucení Sýrie a Iráku, tak by Islámský stát nejspíš nevznikl. A pak samozřejmě se nabízí druhá otázka, proč tyhle dva státy selhaly, proč dlouhá desetiletí tamní režimy nebyly schopny kontrolovat celé své hranice, proč nebyly schopny zajistit pro své lidi mír, ekonomickou prosperitu, vzdělání. A to jsou všechno faktory, které přispěly k tomu, že Islámský stát vznikl a takhle velmi se rozšířil. Samozřejmě v tom hraje úlohu i, řekněme, kontext světový, konec studené války, to, že ta oblast se najednou ocitla bez nějaké kontroly hegemona nebo dvou hegemonů a že se tam mohly odehrávat jevy zdánlivě mimo radar naší pozornosti, a jevy, které jsme pak už neměli sílu nebo často ani ochotu zastavit. Kniha je určena všem, kteří mají zájem o tu oblast a kteří se na to nechtí koukat tou zjednodušující perspektivou černobílou, která to staví do pozice my hodní, oni zlí. A ta situace je mnohem složitější, ten region prochází už dlouhá desetiletí velmi turbulentními časy a pokud ho chceme pochopit, pokud chceme pochopit tamní lidi a konflikty, které se tam odehrávají, tak je zapotřebí, abychom se trošku zastavili, abychom odhlédli od těch zkratkovitých výpovědí, které nám poskytují dnešní média, a abychom se nad tím zamysleli hloubš a zkusili najít nějaké odpovědi, které nás v té naší analýze posunou trošku dál. Uvedenou knihu můžete vyhrát správnou odpovědí na otázku, ve kterém roce se zmocnil takzvaný Islámský stát iráckého města Mosul. Za A 2014, za B 2015, za C 2016. Odpovědi zasílejte do 20. března 2017 na e-mail soutěž@ssc.cas.cz s uvedením písmena odpovědi, jména soutěžícího a jeho bydliště.